Výborný, já vám přeji krásný sobotní večer tady v Olomouckém NH Congress Hotelu. Dámy a pánové, ještě jednou vás tady všechny srdečně vítám. Jsem hrozně rád, že jste přijali naše pozvání na 7. reprezentační ples Olomouckého kraje. Sedmý kráska není jenom, že je to sedmý kráska od slova sedm, ale je to také zahájení jara, lásky času a já bych hrozně rád, aby na tom dnešním plese se všichni měli rádi. Abyste se všichni měli rádi, abyste zapomněli na ty negace, které jsou mimo tento hotel, abyste zapomněli na závisti, abyste zapomněli na všechny chmury, které vás v životě trápí. A pojďme se bavit a pojďme prožít krásný večer a krásné ráno. Tak to byl hejtman Olomouckého kraje Jiří Rozbořil, který vám popřál krásný večer. Já si myslím, že společně můžeme tento ples považovat za zahájený. 3, 2, 1, včil!